Šestý festivalový den je tu 58. ročníku z Línského filmového festivalu. A samozřejmě ten je hlavně a především o filmech. Abychom vás naladili a zároveň nalákali, kam se dneska ve středu vydat, máme tady nejpovolanější osobu a to je nikdo jiný než dramaturgině filmového programu Jaroslava Hinčtová. Hezký den. Hezký den. Na co můžeme teda dneska zajít do kina? Tak já bych dnes ráda diváky pozvala na Velmi krásný snímek z Islandu uhum. o fotbale, jmenuje se Falconi a je to příběh o desetiletém Jonovi, který se svými spoluhráči jede hrát každoroční letní turnaj uhum. fotbalu a musí se potýkat nejen s problémy v rodině svého protihráče, ale i s blížící se erupcí vulkánu. A my jsme měli tu čest hostit i mezinárodní premiéru tohoto filmu. A tento film vlastně zahajoval 58. ročník Slínského filmového festivalu. Takže pokud diváci viděli v naší televizi Aha. zahájení, tak viděli, že jsme měli krásnou delegaci režiséra i hlavního představitele a dokonce s nimi i dělali ten typický islánský, pokud diváci si pamatují, z, z, ze zápasu islandského národního týmu, rozleskávání, které je typické právě pro ně. Tak pokud vám to uniklo a chtěli byste se podívat, dneska máte jedinečnou příležitost. Co samozřejmě dalšího, Jarko, máte ještě ve výběru nějaký typ? Spoustu, spoustu no, filmů. Opravdu nějaký. musím říct, že po těch šesti dnech mám velkou radost, že nám chodí tolik diváků do kina. Hmm. I když je takové horko a raději by byli venku, tak, jdou i do toho kina. Jsme opravdu za to rádi. Takže bych chtěla pozvat diváky na animované dobrodružství Nelly a Simon, výprava za jetim. A přijedou vlastně ten film uh, uvést uh, až z daleké Kanady, oba dva režiséři. A je to taková podsta, je to odehrává se to v 50. letech a je to o výpravě do Himalájí uh, za Jetim, jak už na, název napovídá. A je to taková vlastně podsta Edmundu Hillarovi uh, a jeho první uh, výpravy na Mount Everest. Takže úplně po stopách Jetyho, tak nebudem prozrazovat, co najdou, co odhalí, ale minimálně můžeme slíbit, že se třeba příjemně lidé schladí pohledem na Himaláje. Přesně, i když budou animované. <laughs> <laughs> nevadí, nevadí. O to, o to zajímavější <laughs> a to fantastnější svět to může být. Co dalšího byste ještě doporučila divákům tento šestý den? Určitě doporučím přijít v 6 hodin večer se podívat na distribuční předpremiéru nového, zbrusu nového slovensko-českého filmu Backstage. K té, ke kterému přijede nádherná delegace, například Ivana Chílková nebo Ben Kristoval. Je to taneční film, velmi moderní pro dnešní mládež, ze zákulisí tady těchto televizních soutěží talentů. Takže zveme, určitě to bude neopakovatelný zážitek v největším sále v Golden Apple Cinema. Výborně. Pokud budeme chtít vyrazit ještě do ulic Zlína a nejen za filmem, ale třeba za nějakým netradičním filmem, kam se můžeme třeba vydat po ulicích. Po ulicích, myslíte, doprovodný program. Do, v rámci no. doprovodného programu, no. Tak já chvilku ještě zůstanu teda u toho backstage, protože Aha. bude takzvaná backstage after party. Mm -hmm. v koncertní zóně ve stanu s DJem Fus, takže určitě uh, budeme pokračovat. Vlastně ten den, dalo by se říct, že se ponese uh, v tom duchu toho backstage, takže určitě mm -hmm. přijďte. Vlastně tam potkáte tu delegaci, která bude k filmu. Pokud promeškáte film, tak se můžete setkat s delegací přímo na místě ve stanu. Výborně, takže kousek od koncertní zóny i napomůžeme i potom poputovat třeba dál zase k filmu večer, pokud si tohle užijeme tohle setkání od Backstage. A co tam na návštěvníky bude čekat? Co bude připraveno za film dneska? Dneska v letním kině hmm. nás čeká Vražda v Orient Expressu, hmm. což je nová adaptace slavného románu detektivního v režii Keneta Branaga. Můžete se těšit na Johnnyho Deppa, Michelle Pfeiffer či Penelope Cruz. Takže ve 21.30 v letním kině Vražda v Orient Expressu. Super. Moc krát díky, Jarko. To byl jenom výňatek dnešního programu a myslím, že dost pestrý. Samozřejmě kompletní uh, přehled si můžete najít ať už ve svých Google, a Google aplikacích, kde najdete vyloženě z Fest program a tak také na webu zlinfest.cz.